Tak se hlásím opět od Svatého ramene, ale tentokrát, kolegové, budu postupovat po břehu na druhou stranu. Minule jsem šel tímto směrem, až jsem došel do úplně nejzaších částí Svatého ramene, porostlé okřehkem. Ten žabínec vytvářel celý souvislý koberec a nedalo se už nahazovat. Budu zase používat různé typy nástrah, od těch nejmenších až po ty největší. A uvidíme, jak se dnes zadaří. Netrefila se. To byl rychlý záběr. Já jsem se ani nedíval tím směrem, když jsem navíjel. Pěkné, nečekané. To vždycky přijde, kdy to nejméně čekáte. Větší štička by to vzala 100%, ale tahle ta malinká to netrefila. Možná to bylo tloušť. Škoda. Zas viděli jste? Ta velká 10 cm, 12 cm hodinová nástraha je moc tam na toho dravce. Já si myslím, že je to tloušť. Zkusím dát menší plovoucí nástrahu. Tady tuhle, která má 6,5 cm. A možná ji lépe veme. Tak do třetice. Třetí pokus. A je tam. A volba nástrahy byla dobrá, zmenšil se mi a tentokrát se trefila perfektně. Není to tloušť, je to malinká štička, ale ten záběr byl úžasný. Ale ta je dobře živená. Minule jsem tu chytl dvě štičky, ale ty štičky byly velmi chudé. Jedna měla asi po plísni na ocase, měla tu ploutev ocasní s polovinou sežranou. Konečně pěkná zdravá štička. Já si namočím podběrák, ať si můžu namočit ruku. Tak, super. Tak, pojď, krasavice. Tak namočím si rukou tu síčku a koukejte na ní. Zdravá, pěkná štička. To byl nádherný útok na povrchovou nástrahu. Tak pojď, šup. A už plave.
Ryba. Ryba. Netrefila se. Štička. Přece tam byla. Jak mi bylo řečeno na internetu kolegy, kteří to tady znají, tato voda je velmi prochytaná a téměř ryba mírová tady není. Ale můžu to vykloušti a malé štíče. A já chytám, protože mě to baví. Krásné místo. Strmé břehy, klády ve vodě a listí na hladině mi neumožnili další chytání. I když dnes nepřišlo více záběrů, jsem rád, že jsem prozkoumal druhou stranu slepého ramene. Ale ten záběr na hladinovku stál za to. Mějte se fajn.